Karlovy Vary hrají tady po třetí v úvodu letošní sezony za Stránek. Přidávka na Kulicha, Kulich jde do souboje s ohlavu vyšším a o několik kilogramů, rozhodně o několik kilogramů těžším Vytázkem, ale velmi dobře tam teď kombinují karlovarští hokejisti. Tohle byla bleskurychlá střela, která přišla od Tomáše Záborského hned po vhazování. Zachar opět ve velmi dravém herním pojetí a nakonec toho profitoval David Grieger, který se tam obtočil ještě kolem karlovarského obránce a velmi nebezpečně. Ayman, Derner, je tam také Klepiš a čtvrtým do party Michal Ivan. Klepiš tedy z Najmana nedostal kotouš. Na podruhé se to ke Kulichovi už povedlo. Kulich ještě posouvá puk pro Beránka. A také snajper Petr Koblasa. Ten stále také z zlínských bránících hráčů. Teď Beránek si vybrusil pro přihrávku na mod. Domácí měli přesilovkový zámek, ale žádná 100% střelecká golová parketa z toho nebyla. Velmi obětavě tam bránili zlínští v té čtveřici. Nejenom, že pokryli tedy ty trajektorie případných přihrávek, ale také několikrát tam obětavě zastavili střelecký pokus vlastním tělem. Hned dvakrát tak učinil například Daniel Gazda. Kulich. Kohoutovi se nabízí Beránek. Beránek se také dostával do nebezpečné situace, tváří v tvář. Tentokrát si počínal mnohem důrazněji a úspěšněji. Byla trošku nepřesnější, takže Kohout ani nedosáhl. Pro Kohouta do útočné třetiny. A tady už mají kotouš domácí. Kulich kouší to kolem právě unavené, ale to je samozřejmě ještě daleko zbývá, 27 vteřin a to případně domácí mohou zužitkovat a využít tuto početní výhodu a to se... Ránek za soupeřovou brankou, přijel jim pomoci také Kulich. Kulich má kotouč, vrací o mantinel na obránce Hanovním. Karlovarským třetím gólem Plutnar pálil pouze do zad slonícího Ference. Kulich. Kohout, Kulich. Pán. Kulich se rozjíždí, nabírá rychlost, zasekává a stavuje si kotouč na osám. Sedláček, Jorze. Domácí se k němu ovšem nedostali, až teď Kulich, ale neměl Jakub Flek zdatně sekunduje Martinu Kohoutovi. Flek je sebe. Zaujíždí Kals, ten první útok Indianů si teď vytvořil tlak v útočném pásmu. A dobře se drží na kotouči. A Jiří Kulich dobře zapracoval za vlastní brankou. Jiří Kulich v 17 letech teď na kotouči a samocilovkách. Flies, tady je Martin Lang. Martin Lang dostal hodně prostoru. V pohodě mohl vjet až do předbrankového prostoru do té... Konec kotouč získávají domácí Jan Dufek, ale u něj je hodně důrazný Jiří Kulich. A znovu Jiří Kulich perfektně si tam dělá prostor, aby kotouč měl před sebou. A znovu Jiří Kulich, skvělá práce, ukazoval to i tady a v Plzni, ale teď zbytečná ztráta ve střední pásmu a je tady kombinace Bulíře a zakončujícího Filipa Přikryla. Michal Bulíř. Startuje Jiří Kulich a Jiří Kulich, dobrá klička, Jiří Kulich předvedl. Výborné vedení kotouče. Jiří Kulich hraje s velkým přehledem. Zablokovat a tady je Kulich, který ukazuje velikánskou travost.